pekelní masy. Zjišťu. Osvětlovací stožár osvětlit, jo? Počkej, Peťo, bo to je auto. Můžu? Dobře, můžeš. DPSM 701 má pro vás zprávu, příjem. 701, DPSM 701, jedná se o dopravní nehodu osobního vozu s bagrem, došlo k úniku pohony hmot, provozní náplní vozidel, budeme používat sorbenty, potřebujeme sorbenty nahradit, pošlete nám tu jednotku z Třince do sorbentu příjem.